Tak jinak, dělat zase jen. Někdo rozkopal foťák. Dělá to? Jo, to co budeme hrát, jo, zase chci foťák. Máme, ne? Máme. Zase nevím, co. Vládě chceš foťák? Vlastně. Tady asi jíst nebudeme. To tady dlouho nebylo. Maria. Kde na vůbec? Vypravíme si. Jo, jsem foťáka má. To je krásný. Teď si vybalíme tohle. Máte ty lístky? Ty nemáš lístky? Já nemám ani nekutu, že jsem se tady rozhodil. Děkuju. Jo, děkuju, vole. Tak doma mít na tebe, jo? Ne, toho prosím tebe. Ne, myslím jako kvalitativně. No určitě Kája. Říkal jsi, že to bude nahoře nebo na hovno? To se natáčíš. Co je? Jestli si pak můžu jak já si fotku, ale se vyzkoušel. Tady. Jo? Hele. Ale já nevím, já jsem nějaký... To natáčíš, jo. Tak jim pak neukazuje.